Tak další kniha, kterou bych chtěla dneska dělat review, nebo jak se mi říká, recenzi. Já s tím anglickýma, českýma stavičkama mám trošku problém. Je tahle ta kniha. Vypadá to trošku aktuálně, ale vlastně vyšla ještě předtím, tak nějak, ještě předtím tady covidáriem. A napsal ji pan Fred Pescatore, který je mezinárodně uznávaný doktor medicíny Manhattanu. A vlastně tahle kniha přišla spoustě lidem zdarma. Distribuce byla zdarma a bylo to proto, aby se ta pravda o tom vlastně šířila dál. O tom, o těch 310 hidden, jako utajených medicín nebo utajených léků, kteří oni, ať už je to kdokoliv, doufali, že je nikdy neobjevíte. Pan doktor Fred Pescatore. A vlastně ta kniha opravdu krásně ukazuje, nebo říká a mluví o takových těch civilizačních nemocích, jako jsou cukrovka, prostata, třeba různý rakoviny a oční zákaly a prostě věci, s kterými se lidé potýkají každý den. A nabízí semka tady vlastně suplementy a různé potraviny a zeleninu a ovoce a cokoliv. Vlastně i tady jsou dokonce recepty na konci, které nám pomůžou, místo toho, aby jsme do sebe ládovali různé léky, které vlastně zakryjou jenom ty symptomy, ale nejdou do té podstaty. Takže on tady napsal vlastně 310 utajených těch léků na ty všechny tady civilizační choroby, které tady máme, ať už jsou to kardiovaskulární, dýchací cesty, různý ty prostě rakoviny, prostaty, cukrovky a tak dále. A já z té knížky čerpám, protože dělám holistické konzultace s lidmi, protože to, co on tady říká, já propojuji vlastně s psychosomatikou. A protože vím, že samozřejmě ta nemoc, nebo to už je jenom projev nějaký, vlastně z 99% psychosomatický, takže aby to šlo vlastně rychleji nějak navrátit zpátky do té homeostázy, do toho normálu, do toho balancu, tak samozřejmě super, nebo je potřeba vlastně se kouknout, kde to vzniklo, proč to vzniklo, a většinou je to vlastně psychosomatického původu a podpořit se třeba nějakým to správnou stravou, správným suplementem a určitými vibracemi, které vlastně dají to tělo zpátky do normálu. Takže se na to koukněte, možná třeba na Amazonu nebo někde tahle knížka bude k dostání. Jmenuje se Pravda, The Truth. Je teda v angličtině, nevím, jestli byla přeložená, takže pokud se potřebujete naučit anglicky, mám pro vás lektory taky. A doktor Fred Pescatore. Úžasná knížka, otevře vám to oči a budete se koukat na to, jak jíte a jaké suplementy nebo vitamíny používáte úplně jinak. Že už se nedáte jenom obyčejný C-čko a B-čko, ale prostě budete hledat a vědět, že jsou tady existují věci, prostě, které si musíte trošku vyšťourat a vypátrat a které vám pomůžou zkvalitnit váš život. Tak jo, mějte krásný den, čau, dare z Bali.